Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část desátá. Co pak, že jsi nepozdravil, nebo si nepoznal? Vždyť je to Olga, upozornila ho matka a vyslovila příjmení děvčete. Alexej se obrátil. Děvče se také otočilo a podívalo se za ním. Jejich pohledy se setkaly a Alexej ucítil, jak mu z zabušilo srdce. Nechal matku stát a rozběhl se za děvčetem, které se zastavilo na chodníku pod bezlistým topolem. To jsi ty, pronesl udiveně a prohlížel si ji za žasnoucíma očima, jako by před ním stála nějaká cizokrajná zámořská kráska, již se neznámo jak ocitla v tiché večerní ulice plné jarního bláta. Aljoša? Zeptala se dívka rovněž udivena. Dokonce jako by nevěřila. Hleděli na sebe poprvé po šestileté nebo snad sedmileté přestávce. Před Alexem stála drobná dívenka, štíhlá, pružná, s oválným a milým chlapeckým obličejem, postříknutém na nosíku zlatými pijami. Hleděla na něho zářícíma šedýma očima, a lehounce pozvedla měkce narýsované obočí. V této svěží, půvabné dívence zůstalo jen velmi málo z onoho neotasaného červenolícího výrostka, silného a zdravého jako hřib borovák, který si důležitě vykračoval v otcově zamaštěném pracovním kabátě se zahrnutými rukávy, jak i znal z posledního ročníku na závodní škole. Alexej hleděl nadšeně na dívku a zdálo se mu, že za celých těch šest či sedm let na ní nikdy nezapomněl, že stále toužil po tomto setkání. Jak si se změnila, vydalo se mu konečně z úst. Jak? Otázalo se děvče zvučným, hrdelným hlasem, také docela jiným než ve škole. Z uličky za rohem se prodral větřík, zahvízdal v holých prutech topolů, opřel se děvčeti do sukně, až látka těsně oběpěla její štíhlé nohy. Rychlým pohybem, plným přirozeného půvabu, stáhla sukni, zasmála se a přikečila se v kolenou. Vida, vida, jak se změnila, opakoval Alexej, neskrýva je už své nadšení. No tak, pověz, jak? No pověz, jak? Smálo se děvče. Matka pohledla na mladou dvojici, usmála se a s pochopením šla svou další cestou. A oni pořád ještě stáli. Dívali se zálimně na sebe, jeden druhému nedával domluvit a přerušovali se výkřiky. A pamatuješ se? Nebo a víš tamhle to? A kde je teď? A co je teď? Stáli tak dlouho, dokud Olga neukázala pohledem na okna okolních domků, kde za květníky, s muškáty a jedličkami vykukovaly zvědavé tváře. Máš chvilku čas? Pojďme k Volze, nabrhlo děvče. Chopili se za ruce. Jak nečinili ani v dětství, zapomněli na všecko na světě a dali se cestou v řece, kde se z lesíka na vysokém příkrém břehu, otvíral daleký pohled na širokou, rozvodněnou volhu, po níž slavnostně pluli ledy. Od té doby matka jen zřídka výdala doma svého mazlíčka. Hoch, dříve nedbalý na svůj zeměček, začal si teď denně žehlit kalhoty, čistit křídou knoflíky stejnokroje, vytáhl z kufříku čapku s bílým dýnkem a parádním leteckým odznakem, dvakrát za den si holil své tuhé štětiny a večer se točil před zrcadlem, než se vydal k závodu, a čekal na algu až půjde z práce. Ve dne ho také nebylo příliš vidět. Byl roztržitý a nepřítomně odpovídal na otázky. Stařenka svým mateřským instinktem všechno pochopila. Pochopila a porozuměla. Starému ze starnout, mladému růsti. Mladí lidé nikdy nemluvili o své Pokaždé, když se vraceli domů z procházky kolem stichlé volhy, jiskřící ve večerním služby, a slunci, anebo podél zeleninových polí na okraji města, kde leželi na půdě černé a hutné jako dehet tlusté úponky s dlaňovitými temně zelenými listy, Alexej počítal dny krát tisíce na a umiňoval si, že promluví s Olgou otevřeně a přišel zas nový večer. Alexej čekal před závodem a provázel Olgu k dřevěnému patrovému domečku, kde měla malinkou světničku, světlou a čistou, jako kabinu v letadle. Čekal trpělivě, zatímco se převlékala za dveřmi šatníku. Potom se šla mít a vracela se zardělá a svěží s mokrými vlasy. Vždy v téže bílé hedvábné blůzce, kterou nosila ve všední den. Chodívali do kina, do círku nebo do parku. Kam? Na tom Alexej nezáleželo. Nedíval se na projekční plátno, ani do arény cirku, ani na lidi, kteří se procházeli v parku. Leděl na ně a umiňoval si. Dnes už jít to cestou domů určitě, ale určitě řeknu. Ale docházeli už k domovu a zase se mu nedostávalo odvahy. Jednou v neděli ráno si vyjeli dolů k Oblékl si své nejlepší bílé kalhoty a rozhalenku, která, jak tvrdila matka, mu velmi slušila k jeho snědé hranaté tváři a zašel pro Olgu. Byla už připravená. Stačila mu do ruky nějaký raneček svázaný v ubrousku a vydali se k řece. Starý beznohý převozník, invalida z první světové války, velmi oblíbený u všech kluků, také Alexej učil kdysi chytat piskoře v peřejích, osrčil těžkou loďku, Ohrazenou dotykem nesčíslených rukou, hlučně došlapoval dřevěnými nohama, pak usedl na lavičku a krátkými záběry začal veslovat. Trhavými pohyby plula napříč proudem k mírně se svažujícímu zelenému břehu. Děvče sedělo na přídi a zamyšleně brázdil rukou vodu. Strejdo, Arkašo, ty se na nás nepamatuješ, otázal se Alexej. Převozník pohlédl ho stejně do mladých tváří. Ne, nepamatuju, odpověděl. Ale jak pak? Vždyť já jsem Aljoška Meresjev a ty si mě učil chytat piskoře na vidlici. No proč ne? Snad jsem tě učil chytat ryby. Což pak vás tu málo rejdilo? Kde pak bych se na všecky pamatoval? Loďka propula kolem přístavu, u něhož stál břichatý parníček s hrdým nápisem Aurora na odřeném boku, a skřípajíc na hrubém písku, vřízla se loďka do břehu. Teď převážím tady. Už nejsem jako dříve u městské zprávy, vysvětloval strič Arkaša, spustil dřevěné nohy do vody a postrčil loďku dále ke břehu. Špalíky dřevěných nohou zapadaly do písku a loďka vázla. Budete asi muset vyskočit tady, netečně je upozornil strejda. Co dostaneš? otázal se Alexej. Co mi dáš, jen nebo skoupí. Vám by slušelo dát víc, když se na vás štěstí tak smije, Ale nepamatuju se na vás. Ne, ne, nepamatuju. Jak vyskakovali z loďky, nabrali si do bod. A Olga navrhla, aby se zuli. Běželi bosy po vlhkém, teplém říčním písku a tím dotykem se cítili tak volní a nespoutaní, že dostali chuť se honit, dělat komprmelce, kutálet se po a dovádět, jako kůzlata. Že mě nechytíš, Vykřikla Olga na Alexeje, zakmitala pevnýma opálenýma nožkama a přeběhla písčitou mělčinu na mírný svah břehu do smaragdově zeleně kvetoucích luk. Alexej běžel za ní, co mu síly stačily. Viděl před sebou jen pestrou skvrnu jejich lehkých květovaných šatů. Cítil, jak hostonky květů a hrozničky šťovíku šlehají do posích nohou, jak teple a měkce se podává chodidlům vlhká sluncem rozeřátá země. Zdálo se mu, že teď musí stůj co stůj Olgu dohnat, že na tom záleží mnoho v jejich budoucím životě, že ji asi tady, na kvetoucí, omamně vonící louce, lehce řekne všecko, k čemuž doposud neměl odvahy. Ale když už jí doháněl a natahoval po ní ruce, děvče udělalo prudký obrac, Uklouzla jako kočka, propuklo ve zvonivý smích a ubíhalo na druhou stranu. Byla umíněná a nechtěla se vzdát. A taky Alexej nechytil. Potom sam, sama se běhla slouky na břeh a všecka zardělá s vysoko se zvedající hrudí vrhla se do zlatého, horkého písku a směnic se vydechovala v dlačně otevřenými ústy svěží vzduch. Na kvetoucí louce uprostřed bílých hvězdiček Kopretin si ji vyfotografoval. Pak se koupali. A on pokorně odcházel do křoví na vřech a odvracel se, zatímco se převlékala a ždímala si mokré plavky. Když na něho pak zavolala, uviděl ji, jak sedí na písku na skřížených opálených nohou, jen v tenkých lehoučkých šatech, hlavu omotanou třecím ručníkem. Prostřela na zem čistý ubrousek zatížila jej v rozích kamínky a rozložila na ní obsah uzvíčku. Salát, studenou rybu, pečivě zabalenou v pergamenovém papíře a domácí pečivo. Nezapomněla ani na sůl a hořčici, jež tu stály v maličkých kelimcích choď pleťového krému. Bylo něco velmi milého a dojímavého v tom, jak vážně a dovedně si počínalo to štíhlé, zářící děvčátko, v úloze hostitelky. Alexej se rozhodl. Už dost. Dnes večer jí všechno řekne. Přesvědčí. Dokáže, že se musí stát jeho ženou. Poleželi ještě na písku, ještě jednou se vykoupali, domluvili se, že se večer sejdou u ní, a unavení a šťastní vykročili pomalu k převoz. Na břehu ku podivu nebyl ani parníček, ani loďka. Dlouho volali na strejdu Arkašu, dich. Div neochraptěli. Slunce se už sklánělo nad stepí. Snopy jasně růžových paprsků sklouzly po hřebení strmého protějšího břehu, pozlatili střechy domů v městečku a zasvítili krvavě v oknech. Letní večer byl horký a tichý, ale ve městě se něco dálo. Na ulicích, v tu dobu obvykle pustých, bylo plno lidí. Projela tam dvě nákladní auta naplněná lidmi, a uprostřed ulice pochodoval nevelký hlouček. To si strejda Arkaša asi přijenul, mínil Alexej. Což, jestli tu budeme muset přenocovat? S tebou se ničeho nebojím, řekl děvče a pohledl na něho svýma velkýma zářícíma očima. On ji objal a políbil. Poprvé a jedinkrát. Na řece se ozvala vesla, temně narážejících v otvorech z druhého břehu se mířila loďka přeplněná lidmi. Teď na ní hleděli nevraživě. Ale beze slova jí šli pokorně stříc, jako by tušili, co jim nese. Lidé mlčky vyskakovali z loďky na břeh. Byli svátečně oblečeni, ale tváře měly zachmuřené a zamyšlené. Kolem mladé dvojice mlčky procházeli po prknech vážní, pospíchající muži a vzrušené, uplakané ženy. Alexej s Olgou nic nechápali. Skočili do loďky a stříč Arkaša, snaže se nehledě do jejich šťastných tváří, řekl, je válka. Dneska to hlásil v rádiu soudruh Moloto. Válka? S kým? A Alexej až poskočil na lavišce. No s Němcem, Čerdhovem, s kým jiným? Odvětil Strejda. Zlostně zabral vesly a prudce odpychoval. Na vojenských velitelstvích už je plno lidí. Je mobilizace. Alexej nešel domů. Zamířil přímo na vojenské velitelství a nočním vlakem v 0,40 hodin už ujížděl ke své letecké jednotce. S Olgou se ani nerozloučil. Jen domů zaběhl pro kufřík. Psali si pak zřídka, ale ne proto, že by jejich náklonost uchabla a že by na sebe zapomínali. Nikoli. Alexej čekal netrpělivě na olžiny dopisy psané okrouhlým žákovským písmem. Nosil je u sebe v kapse a když byl sám, pročítal je znova a znova. To byly ony dopisy, jež tiskl k hrudi, na které se díval za těžkých dnů svého lesního putování. Vztah obou mladých lidí byl však přetrhán tak náhle a v takovém neurčitém stádiu, že v dopisech mluvili spolu jako dobří, staří, známí, jako přátelé a báli se přidat do to veliké, co zůstalo nevysloveno. A když nyní ležel v nemocnici, pozoroval Alexej se stále vzrůstajícím údivem, jak mu Olga vychází sama vstříc, jak bez ostychu mluví v dopisech o svém stezku, jak lituje, že pro něj tehdy už nevhod přijel strejda Arkaša. A ujišťuje ho, i kdyby se s ním stalo cokoliv, že v ní má druha, na něho se může vždycky spolehnout a aby pamatoval, když se toulá po cizích krajích, že má koutek, kam se může vrátit z války jako domů. Zdálo se mu, že to píše nějaká nová, jiná Olga. Když se díval na její obrázek, myslel si vždy, Teď, kdyby zafoukal vítr, odletí i se svými květovanými šaty jako paraplíčko zralého pampeliškového semene. Tyto dopisy ale psalo děvče. Dobré, milující, toužící a čekající. Ale se je to těšilo a zároveň skličovalo, protože se domníval, že nemá práva na takovou lásku, že není hoden takové upřímnosti. Vždyť tehdy nenašel v sobě dost síly, aby jí napsal, že už není ten cykánský chlapec plný sil, nejbrž bez nohy invalida, stejně jako strýcárkaš. Neměl odvahu napsat pravdu. Bál se, že způsobí bolest nemocné matce. A teď byl nucen klamat v dopisech Olgu a zamotával se do toho klamu den ze dne víc a více. Proto v něm vyvolávali dopisy z Kamišina odporující si pocity. Radost i žal, naději i nepokoj. Povzbuzovali ho a zároveň trýznili. Tím, že se dopustil jednou lži, byl nucen klamat dále. A protože neuměl hát, byly jeho odpovědi o lze krátké a suché. Snažší bylo psát meteorologické četařce. Ve chvíli zoufalství po operaci, v potřebě sdělit někomu svou bídu, napsal Alexej dlouhý smutný dopis. Jako odpověď dostal brzy na to veliký list vytržený ze sešitu, popsaný kroucenými písmenky a posypaný vykřičníky jako preclík vínem. Dívka mu psala, že nebýt vojenské kázně, nechala by v okamžitě všeho a přijela k němu, aby ho ošetřovala a nesla s ním jeho hoře. Prosila ho, aby psal více. V tom bezprostředním dopise bylo tolik nestrojené vřelosti, tolik starosti o něho, že Alexej obává se, aby se tento vztah nevyvinul v něco víc, ji napsal, že má nevěstu v kamišině a také, že se neodvážil povědět matce a Olze pravdu, o svém neštěstí. Odpověď meteorologické četařky přišla na tu dobu neobyčejně rychle. Děvče psalo, že posílá dopis po jednom majorovi, válečném dopisovateli, který přijel k ním k pluku. Dopis byl vyrovnaný, čistý a klidný, jako tato obětavá a čestná dívka. V závěru připra, připsala už ne ingoustem, ale tuškou, že soudruh nadporučí, může na ní spolehat jako na věrného kamaráda, a prosila, aby nezapomínal na meteorologickou četařku. S dopisem odevzdali Aleksej Balíček, pečlivě zašitý v plátně. Bylo v něm několik vyšívaných kapesníčků z padákového hedvábí s jeho monogramem, sáček na tabách s obrázkem letounu, řebínek, kolinská voda značky Magnolia a kousek toaletního mídla. Alexej věděl, jak vzácné jsou v těchto těžkých časech všechny tyto věci pro děvčata na vojně. Věděl, že mídlo a kolinská voda, došle v nějaké zásilce, byly uschovávány jako drahocená památka připomínající dřívější život míru. Znal cenu takových dárečků a měl radost. A trochu byl v rozpacích, když si je rozkládal na nočním stolku. Nyní, když se svou obvyklou energií trénoval zmrzačené nohy a snil o tom, že bude zase létat i bojovat, velmi ho tížilo, že v dopisech k Olze kníž ho spoutal stále silnější cit, je nucen lhát a zamlčovat a současně je upřímní k děvčeti, o kterém ani nevěděl, jak se jmenuje. A tehdy si dal slavnostní slib. Že jakmile uskuteční svou touhu a vrátí se zase ke svému útvaru, jakmile obnoví svou pracovní schopnost, promluví s Olgou o svých citech. S tím větším zaujetím se hnal za svým cílem. Kapitola 11. Komisar zemřel 1. května. Stalo se to jaksi nepozorovaně. Ještě ráno, umytý a učesaný, Vyptával se do podrobná holičky, jaké je počasí, jak vypadá dnes na 1. máje vyzdobená Moskva. Zaradoval se, když uslyšel, že začali na ulicích rozebírat barikády. Litoval, že se dnes, když je tak nádherný zářící den, nepořádá májový průvod a tropil si posměšky s Klaudie Michajlovny, která podnikla nový hrdinský pokus zapudrovat si na oslavu 1. máje své pihy. Zdálo se, že, mu, že se mu ulevilo, a všichni začali zase doufat, že se snad přece jenom zotaví. Už dávno od té doby, co nemohl číst noviny, měl u svého lužka radiová sluchátka. Gvozděv, který se poněkud vyznal v radiotechnice, se v nich trochu pošťoural a nyní křičela a zpívala na celý pokoj. V devět hodin začal číst hlasatel, jehož hlas znal celý svět. Rozkaz vrchního velitele. Všichni naslouchali bez hnutí, hlavy natažené k dvěma černým kotoučkům na stěně, aby jim neuniklo ani slovo. Už dozněla závěrečná slova rozkazu. Věčná sláva hrdinům padlým v boji za vlast a také bojová výzva. Smrt německým okupantům. A ve 42. se vládlo stále ještě napjaté ticho. Tak mi vyložte například tuhle tu věc, soudruhu plukovní komisaři. V rozkazu se říká, začal Kukuštin, a náhle vykřikl v úžasu. Soudruhu komisaři, soudruhu komisaři. Všichni se ohlédli. Komisař ležel na posteli rovný, natažený a přísný. Oči nehybně upřené v jedno místo na stropě a na jeho přepadlé a zbledlé tváři ustrnul výraz slavnostního a důstojného klidu. Zemřel, vykřikl Kukuškin a padl na kolena u jeho postele. Zemřel. Do pokoje vbíhali a zase odtud vybíhali poplašené ošetřovatelky. Sestra zmateně těkala z místa na místo. Přihnal se lékař, zapíná je si v chůzi plášť. <těk> a na prsou zesnulého vzlikal poručík Konstantin Kukuškin. Svárlivý, a nesnášenlivý člověk. Nevšímal si nikoho. Zlikal jako děcko a tiskl tvář do pokrývky. Hlasitě je rameny a celým tělem. Večer téhož dne přinesli do osyřelé dva a nováčka. Byl to letec, stíhač, major Pavel Ivanovič Stručkov z divize letecké obrany hlavního města. Na svátek 1. máje chtěli Němci provést velký nálet na Moskvu. Jejich svazy letící několika vlnami byly zadrženy a po prudkém boji rozbity kde u, u a pouze jediný Junkers se prodral ze svírajícího kruhu a stoupa je do výše směřoval k, k, Moskvě. Posádka letounu si pravděpodobně umínila, že stůj co stůj vyplní rozkaz a pokazí Moskvanům svátek. A právě za ním se pustil major Stručkov, který spozoroval letoun již ve zmatku leteckého boje. Letěl na skvělém sovětském letounu, jednom z nových strojů, které se začaly právě zavádět ve stíhacím letectvu. Dostihl Němce vysoko, 6000 metrů nad zemí. Už nad blízkým letoviskem u Moskvy. Obratně se přitočil k zádi, zachytil nepřítele do zaměřovače a stiskl spoušť. Podíval se, když neuslyšel známý rachot. Spouštěcí mechanismus selhal. Němec letěl jen o poznání před ním. Stručkov se za ním držel v mrtvém pásmu, krytý tý kýlem jeho zádi před dvěma kulomety, chránícími bombarder ze zadu. V čistém vzduchu májového jitra se už na obzoru nejasně rýsovala Moskva navršenými šedými kupami, stopemnými v pará. Stručkov se rozhodl rozepěl řemeny, odhodil poklop, stáhl všechny svaly a přikrčil se, jako by se chtěl vrhnout na Němce. Vyrovnal přesně let svého stroje podle bombardéru a zamířil si na něj. Okamžik vysely letouny ve vzduchu těsně, jeden za druhým, jako by spojeny neviditelnou nití. Stružkov ji viděl zřetelně v průhledné kupoli Junkerse oči německého střelce, čekající na každý jeho obrat čekající, až se aspoň kousek křídla vynoří z mrtvého pásma. Viděl, jak Němec v rozčilení strhl kuklu z hlavy a rozeznal i barvu jeho vlasů. Byly dlouhé a plavé a spadaly mu v pramíncích do čela. Černé jícni, jícny, jícny velkorážního dvojkulometu byly namířeny na Stručkova a zachvívaly se v očekávání jako živé. Na okamžik měl Stručkov pocit bezbraného člověka, na nějž zloděj míří pistolí a udělal to, co dělají v takových případech smělí, bezbraní lidé. Zautočil sám na nepřítele, ale ne pěstmi, jak by to byl udělal na zemi. Nýbrž vrhl na něho svůj letoun. Zamířil blízkavým kruhem své vrtule na Němcovu záď. Neuslyšel ani třesk nárazu. V následujícím okamžiku byl vymrštěn prudkým otřesem a cítil, jak se přebrací ve vzduchu. Země se mu přehnala nad hlavou, zastavila se a řítila se na něho všecka zářící v ostré zeleni. V tom okamžiku trhl za rukojeť padáku. Ale dříve, než zůstal bezvědomý vyset na šňurách, uviděl koutkem oka, jak se podle něho, jako javorový list servaný pod zimním větrem, řídí dolů doutníkový trup Junkrse s uraženou zádí. Stručkov, vysící bezmocně na padákových šňůrách, byl silou mrštěn na střechu domu a odtud se zřítil v bezvědomí na sváteční ulici Moskevského předměstí, odkud lidé pozorovali jeho skvělý beraní úder. Zvedli ho a odnesli do nejbližšího domu. Okolní ulice byly za chviličku naplněny zvědavci, a lékař, povolený k zraněnému, se to se nemohl k němu protlačit. Nárazem o střechu si kole si letec pohomoždil kolení Češky. Zpráva o hrdinském činu majora Stručkova byla okamžitě hlášena rozhlasem ve zvláštním vydání posledních zpráv. Sám předseda Moskevského sovětu ho doprovodil do nejlepší nemocnice ve městě. A když Stručkova položili na lůžko, přinášeli mu ošetřovatelky, náruče květů, krabičky bombónů a sáčky s ovocem dárky vděčných Moskvanů. Stručkov byl veselý, společenský člověk. Hned na Prahu se vyptal pacientů, jak to zde vypadá s jídlem, li tu přísný pořádek, hned spouli tu do pacientů moc léku. A zatímco ho převazovali, počastoval Klaudii Michajlovnu zábavnou anekdotou o vojenských obchodních domech. Když se sestra vzdálila, Stručkov se za ní podíval a prohodil – hezká holka. přísná? – Drží vás to asi v bázni boží, že? A rozesmál se hlaholným smíchem. Vedl si v nemocnici hned jako doma. Jako by to byl proležel celý rok. Všem na pokoji začal netykat a když potřeboval kapesník, vzal si bez okolků z medesivova stolku šáteček z paráhokového hedvábí s monogramem, který tak pečlivě vyšila meteorologická četařka. Nebyl už mladý. Přestože mu opálené tváře zdobil svěží ruměnec. Oči od očí ke spánku se mu táhly paprsky hlubokých vrásek a v celém jeho jednání se projevoval starý voják, zvyklý být i hned doma všude, kde stojí jeho tlumok a na umyvadle zubní kartáče kamídlo. Přinese sebou na 42. a neustálý veselý ruch a počínal si tak samozřejmě, že se nikdo neurazil. A všem se zdálo, že ho znají už odedávna. Nový druh se všem zamlouval. Jen Meresjevovi se nelíbila jeho hlučná nenucenost. Bylo mu tak nějak nepříjemné, že na komisařově lůžku leží teď ten veselý člověk, plný života, jehož zdravý, basový smích se co chvíli rozléhá pokojem. Následujícího dne pochovávali komisaře. Meresjev, Kukuškin a Gvozděv seděli na okně do dvora a viděli, jak těžké spřežení dělostřeleckých koní přivezlo dělovou lafetu, jak se na dvoře řadí vojenský orchestr a bliští ve slunci sluch duch dechové nástroje, jak připochodovala v semknutém tvaru vojenská jednotka. Do místnosti vstoupila Klaudia Michajlovna a sehnala nemocné sokna. Byla jako obvykle tichá a energická, ale Meres je slyšel, jak se jí změnil hlas, jak se chvěje a selhává. Ani tlustá vrstva pudru nemohla zakrýt červená oční víčka. Přišla změřit novému pacientovi teplotu. V té chvíli zazněl na dvoře smutečný pochod. Sestra zbledla. Teploměr jí vypadl z ruky a blízkavé kuličky rtuti se rozutíkaly po parketách. Zakryla si tvář rukama a vyběhla z pokoje. Co se jí stalo? To jí pochovávají milého? a Stručkov ukázal hlavou k oknu, odkud jsem zaléhala táhla melodie. Nikdo mu neodpověděl. Vyklonění z okna vyhlíželi všichni na ulici, kde se zvrat pomalu sunula otevřená rudá rakev na lafe. Tělo komisařovo bylo pokryto květinami. Za ním nesli na poduškách řády. Bylo jich osm. Se skloněnými hlavami kráčeli nějací generálové. Mezi nimi také v generálském plášti, ale bez čepice. Vasilí Vasilievi. Kousek za nimi předvojáky, pochodujícími pomalým slavnostním krokem, osaměle klopítala. Jakoby neviděla na krok před sebe Klaudia Michajlovna. Prostovlasá v bílém plášti. Ve vratech ji někdo přehodil přes ramena kabá. Šla dál. Kabáty sklouznul s ramenou, spadl na zem, a vojáci pochodující za ní rozestupovali se a obcházeli jej. Tak hoši, koho to pochovávají? otázal se major. Chtěl také vylez na okno, ale nohy sevřené v dlahách a v sádrovém obvazu mu překáželi a tak zůstal dole. Průvod se vzdaloval. Táhle slavnostní tóny smuteční hudby už se odrazily od zdí domů, slábly a nesly se po řece. Z nemocničních vrat Vyšla chromá hlídačova žena, smetla na lopatu koňský trus a lučně zavouchla těžká kovová vrata. Jen ve dva a čtyřicítce se trvávali stále ještě u okna a provázeli komisaře na jeho poslední cestě. No tak, kamarádi, koho pak to pochovávají? Co tu všichni stojíte, jako by nás do vás hromu hodil? Netrpelivě se dotazoval major, a stále ještě se pokoušel nějak vytáhnout se na okno. Tiše a dutě, nakřáplým a jakoby syrovým hlasem mu nakonec odpověděl Konstantin Kukuškin. Bolševika pohlchovávají opravdového člověka. A Mersiev si vtiskl do paměti tato dvě slova. Opravdového člověka. Sotva bys nazval komisaře výstižněji v té chvíli, celou svou vůlí, zatoužil stát se také opravdovým člověkem, jako byl ten, kterého právě teď odvezli na poslední Kapitola 12. Komisařovou smrti se změnil celý způsob života ve 42. Nebylo teď nikoho, kdo by přerušoval srdečnými slovy ponuré ticho. Které někdy zavládne v nemocniční síni, když náhle jako z udělání přicházejí na pacienty neveselé myšlenky a navšetky padá smutek. Nebylo nikoho, kdo by povzbudil vtipným slovem zkleslého gvozděva, kdo by dal radu Merešěvovi a kdo by teď dovedl trefně a bez urážky usadit bručou na Kukuškina. Zmizelo středisko, které spojovalo všechny ty lidi různých povah. Ale. Nyní toho už nebylo tolik zapotřebí. Léčba a čas konali své dílo. Všichni se rychle zotavovali. A jak se blížil konec jejich pobytu v nemocnici, mysleli stále méně na své neduhy. Snili jen o tom, co je očekává, až výjdou z nemocnice, jak je uvítají u pluku, jaký bude jejich další život. Všem už se stýskalo po vojenském životě, jemuž přivykli, svrběli je ruce. Chtělo se jim co nejdříve do nové bitvy, o ní se ještě nepsalo, ba ani nemluvilo, ale kterou bylo takřka cítit ve vzduchu a kterou předcházelo jako blíží, blížící se bouři náhle ticho na frontách. Vrátit se z nemocnice do boje je pro vojáka věc zcela obvyklá. Pouze pro Alexeje Merseva, to byl problém. Dokáže nahradit obratností a tréninkem amputované nohy, usedne zas někdy na stíhačku, se stále větší a větší umíněností usiloval o dosažení cíle. Při tréninku nohou i všeobecné gymnastice zvyšoval ponenáhlu počet minut, až vystupňoval dobu cvičení na dvě hodiny ráno a večer. Ale i tomu bylo málo. Začal cvičit i po obědě. Major Stručkov, který ho úkosem pozoroval veselýma posměšnýma očima, po slavnostně ohlašoval. A nyní, občané, uvidíte hádanku přírody. Veliký kouzelník, šaman Alexej Meresjev, nejslavnější šaman sibirských lesů, vám předvedený svůj repertoár. Opravdu, v pohybech, které Alexej tak úporně prováděl, bylo skutečně něco fanatického, což ho činilo podobným šamanovi. Bylo těžko dívat se na jeho nekonečné rozhoupávání těla, pravidelné obraty, na cviky šíje a rukou, které prováděl vytrvale s neúnavností kivadla a proto pacienti, kteří nebyli připoutáni na lůžko, odcházeli v tu chvíli raději na chodbu a Stručkov jenž nesměl z postele, zakrýval si hlavu přikrýškou, a pokoušel se usnout. Nikdo v celém pokoji ovšem nevěřil, že by se dalo létat bez nohou. Přesto si vážili kamarádové vytrvalosti, co se mu obdivovali, se svůj obdiv žertováním. Praskliny v koleních češkách majora Stručkova byly vážnější, než se zpočátku předpokládalo. Hojili se jen pomalu. Nohy měl stále ještě v dlahách, a ačkoliv nebylo pochy po jeho uzdravení, nepřestával Major proklínat ta čertovská jablíčka, jež mu působila tolik starostí. Jeho vrčení chvíli mi přecházelo ve výbuchy zuřivosti. Pro každou maličkost vybuchoval a začínal proklínat všecky a všecko kolem sebe. V takové chvíli se zdálo, že udeří každého, kdo by se pokusil přivézt ho k rozumu. Podle mlčenlivé dohody nechávali ho kamarádi na pokoji, až jak sám říkal, vystřídí všechny patrony a čekali, až zvítězí jeho přirozená radost ze života nad podrážděností a válkou porouchanými nervy. Touto jsou stále vzrůstající podrážděnost, Vysvětloval Stručkov tím, že při zdejším přísném řádu si nemůže ani po tému zakouřit, což se mu doposud nestalo ani v jediném Lazaretu, kde pobíhal během války. Možná, že tomu bylo do určité míry tak, jak major říkal, ale se vzpozoroval, že k výbuchům podrážděnosti u něho docházelo vždy potom, když major zálel z okna letadla nad Moskvou a nebo když se z rozhlasu nebo z novin dozvěděl o novém zajímavém leteckém boji či o úspěchu známého letce. To vyvolávalo podráždění i u Meresila. Ten je však nedával najevo. A nyní, když se srovnával se Stučkovem, v duchu triumfoval. Zdálo se mu, že se začal alespoň trochu přiblížovat svému zvolenému ideálu opravdového člověka. Majero Stružkov zůstával věren sobě. Jed mnoho, smál se a schutí a naplno při každé příležitosti a mistrně vypravoval anekdoty. Kamarádi záhy pozorovali, že tento věčný tulák začal projevovat něžné sympatie ke Klaudii Michajlovně. Všichni ve 42. se měli rádi tuto tichou, milou, obětavou sestru, která celou svou krásnou a ušlechtilou duši vkládala do svého povolání, která s láskou pečovala o ně vojáky vyřazené nyní z boje, když je zranění, nemoc nebo vyčerpání uvrhli na lůžko. Milovali ji jako matku nebo jako sestru. A všem se zdálo chování pacienta podivné, barouhavé. Nelíbilo se jim to spíše, že v každém z nich stále ještě žil obraz komisařů. A tak se stalo, že jednou, když Stručkov opět provázal ně, sestru něžným pohledem, kukuškinu bez okolků, tak, jak bylo jeho zvykem, zlostně řekl. Tady se marně namáháš, soudruhu majore. Aha, proč pak myslíš? veselé zahušel major a oči hledal souhlas, umere si vá Ale ti jen zachmuřeně odvrátili oči. U nás jí dokonce dali jméno Sovětský anděl, pronesl důrazně kvozdiv. A co pak dělám něco špatného? Nechápal major. Možná, že jsem celý život toužil právě po takovém člověku. Od toho dne začal Stručkov prokazovat Klaudii Michalovně všemožnou pozornost a obveselovali anekdotami, které dovedl vyprávět skutku mistrně. Na rozdíl od nepsaného zákona, podle něhož prozrazují leci jen velmi neradi své zážitky z války, vyprávěli nejrůznější příhody ze svého bohatého a zajímavého života. Klaudia Michajlovna ho nevyznámenávala příliš před druhými, ale přece někdy přisedla k němu na lůžko a naslouchala jeho letecký místorka. Jednou večer, když měla službu, zašla bez vlastního důvodu do 42, jen si tak trochu pohovořit. Nemocní měli pro tento její zvyk velmi rádi. Major začal vyprávět jakousi zajímavou příhodu a sestra usedla k němu na lůžko, co jí řekl nikdo neslyšel. Všichni se ohlédli, když uslyšeli, že sestra prudce vyskočila. Temné obočí se jí chvílo, na pobledlém obličeji hleděla úkosem nedůvěřivě na zaraženého, rozpačitého Stručkova. Soudruhu majore, to se nikdy nestane, řekla mu ostře, trochu podráženě. Ale co je, Klaudie Michajlovno, pochopte přece. to se nikdy nestane, opakovala sestra a zbedla ještě více. Dobrou noc, soudruzi. Vyšla spokojen neobvykle těžkým krokem, jako by se snažila ze všech sil ukázat, že je klidná. Stručkov seděl zamyšlený. Až do noci ležel mečky, tichonce si něco pohvizdoval, tu a tam hlasitě odpovídal na nějaké své myšlenky. Hm, hm, ano.